Takže tentokrát jsem z hry Clash of Clans a my budeme hrát Clash of Clans a jak jste mohli vidět, jestli jste se dívali na minulý díl, tak tam jsme hráli s Dádou a Dáda hrál znovu ten a já jsem docela slabý, jak vidíte. Jako já to moc hraju to, ale nechci říct, že to moc nehraju a já jsem prostě slabý. Jsem prostě slabý, víte? To nemůžu, že jsem slabý. Mám 9 diamantů a tady jsem dělal tohle, ale to je zase kolik diamantů? 3 diamanty. Jak to uděláme? Tohle obry budou chtít kolik? Počkám si 30 sekund. Půl. To je všechno půl, jakože to je plný. Takže 27, 2, 3. A máč. Tak jdeme tady na ty smrady. Já můžu jít. Ahojky, vlastně já točím
Já už jsem na to skoro vůbec nepřišel. Jsem si na to teď vzpomněl, že točím a takže my jsme mohli tady něco začít dělat. A tady se nám už udělá 4 diamanty. Tady by se nám taky mohlo dát nějaký diamanty, ale uvidíme. Když nejde, no, jenom 3 levely. Se podíváme, my jsme bronzy, jo. Jsem 1, 2, 3 a... Tako ten už má kobliny. Pět. Počkej, mám změnil. Jsem změnil. A Dominik, jo. Dominik, Daníček. My točíme a teď bychom mohli něco dělat. A jak vidíte, už jsem tady to měl a já nevím, proč se mi to pořád tady ukazuje. A prostě builder, no, builder, no, tady to, tower hor, two hor, three hor, weakness, no, moc hezký. Jestli šetřím 50 000, jsme se tady mohli vylepšit tady to smrada, šetřit. A my jdeme, jak jste mohli vidět, tak já jsem slabý jak sluně. A Matěj Sudák, jak ty vypadáš? Ty vypadá lepší než já. A 6, 8, 3, 4, 2, 5, 7, 2. Já jsem si vylepšili kanon. Jedno dělo si tady vylepšíme. Druhé dělo si nevylepšíme. A já vám klidně ukážu, kolik tady mám karet. Kolik tady mám her a rekord a rekorder. A já to